Nazdar, tady Čtyřka a vítejte u dalšího videa. Dneska tady máme takový trošku chill video, takže jestli se na toto video koukáte a chcete ho dokoukat někam trošku dál, tak si dejte nohy na stůl a prostě bude pohoda. Takže můžeme jet. Nejdřív mi napište do komentářů, jak se dneska máte. Jenom tak prostě, abych věděl, jak se máte. Zase dlouho jsem se na to neptal, jo, takže můžu se na to zeptat klidně teďka. Takže tenhle týden vyšly jenom dvě videa. Já vím, jako sliboval jsem, že to je minimum, který je přípustný, jo, ale nečekal jsem, že zrovna když budu doma, tak že mě to prostě nějak nedocvakne, že bych měl taky něco natočit. Ale ono vlastně, jak je člověk doma a jak je člověk doma dlouho a sám, prostě jak je prostě v té karanténě, tak nemá úplně moc náladu na natáčení videí. Samozřejmě neomlouvám je to, ale asi vy, co jste byli v karanténě, tak víte, jaký to je. A vy, co jste nebyli v karanténě, tak vám gratuluju. A můžu vám říct, že máte štěstí. Já teda jsem sice v karanténě byl, ale covid jsem nikdy neměl. Což je naprosto dobře. A teď jsem odbočil špatně, což je pěkně na hovno. No jo, no, tak stane se. Mimochodem, dneska jedu s tím samým, s čím jsem jel v silvestrovském speciálu. Asi nevím, co bych tomu víc řekl. Je vlastně v Bus Simulatoru 18 hodně věcí z workshopu. Například SOR NB12 a pak Citylis od Irisbusu a pak samozřejmě toto Iveco, kterým dneska jedeme. Můžeme se projet klidně vším s nějakým odstupem času. Třeba nějaký ty takovýhle ty videa, kde si můžeme spolu hezky popovídat a tak. Nevím, proč toto video natáčím. Prostě jenom mě zajímalo, jaký by to bylo. Ne, to samozřejmě ne. Prostě jen tak jsem zapnul nahrávání. Zapnul jsem Bus Simulator 18 a jen tak jsem něco pustil, no. Tak doufám, že někdo to dokouká do konce. Můžeme se tady bavit o čemkoliv. Samozřejmě, nebojte se, Traincraft event bude brzo. To můžu slíbit. To je asi jediná věc, na kterou se mě v poslední době ptáte, že jinak můj život nikoho nezajímá. Výborně. A sice už jsem to říkal v tom jednom videu, Traincraft Bohnice, ale můžu i teďka něco říct. Ten Traincrafty event bude to, že na server se můžete na 24 hodin napojit a že mi budete moct s nějakým tím wordem nebo s něčím tím takovým sepisovat to, co tam změníte v tom serveru. Já si to pak projedu na video, nebo projedu, spíš asi proletím, uvidím. Proletím si to na video a zjistím, co jste tam udělali. Ale možná ještě dřív teďka právě přemýšlím, protože po příští týden vyjde Traincraft server 33 a tam se budeme bavit o novém eventu, respektive jo, event nebo soutěž, spíš event, že si pozvu 4 lidi, který budou hrát na tom serveru. A jelikož v příštím, což bude 33. díl, v příštím Traincraft serveru budu prodlužovat jednu lokálku, můžete mi do komentářů zkusit hádat, u jakého města to bude. A teda tam, kam ji prodloužím, tu lokálku, tak tam bude nějaký větší městečko. Tak tam teda to bude
za úkol těch 4 lidí to městečko postavit. Samozřejmě nádraží už asi bude postavený, že jo, ale hlavně nějaký baráčky, aby tam postavili, protože to bude nejdůležitější věc na tom městě, že jo, nemůžete mít město bez žádných baráků. No a můžu vám ještě prozradit, že to město, jak máte napsat do komentářů, nebo můžete, takhle ne, máte, můžete napsat do komentářů, jako abyste, jestli byste to uhádli, tak to město se nachází u jednoho fakt jako velkého města. Já vím, že už jsem to říkal, vlastně to budu říkat, no to je jedno. Já toto video natáčím po tom, co jsem natočil Traincraft server 32, jo, takže je to takový možná trošku zmatený, ale můžete mi napsat do komentářů, jestli to uhodnete, asi po čtvrtý už to říkám, já vím. Teď vám dám indicie. Je to větší město, které se nachází u hodně velkého města. Jezdí tam odtamtať 30... sakra. Jezdí tam odtamtať spěšňáky na jedno takové letiště, který je v tom hodně velkém městě. Z toho města odchází trať. Z toho města odchází mezinárodní trať. Samozřejmě ne úplně mezinárodní jako z toho místa, ale mezinárodní trať, která v budoucnu překročí hranice, na který jezdí rychlíky vyšší kvality od společnosti Superjet. No a z toho města velkého do toho ještě většího města, který má hlavní nádraží podzemí, vede trojkolejka. A teď už byste, pokud jste velký fanoušci Traincraftu, tak teď už byste měli vědět, takže můžete si tipnout. Co my víme, třeba za to bude nějaká odměna, ne, to asi ne, aby... Kurva. No prostě to asi ne, no, ale... Můžete si tipnout, jestli chcete. Tak. Pak bych tady ještě mohl říct něco o... To stihnu. Pak bych tady mohl říct ještě něco o... blízký sérii. Sice o tom budu mluvit i v příštím videu, dost možná. Který vyjde v pondělí. Ale teďka o tom můžu říct něco víc. Bude to teda třídělná série jízdy, která trvá celkově hodinu. Takže vlastně to bude... rozdělení na 3 části, 20-minutový. Tak, nic nejede. A bude to teda jízda buď z Chemnicu do Drážďan, ale spíš bych to udělal z Drážďan do Chemnicu, no uvidím ještě. Prostě buď Chemnic Drážďany nebo Drážďany Chemnic. A tu trať jsem si nedávno koupil za 630 korun. Au. Ano, bolelo to, ale potom, co jsem si tu trať poprvé celou projel, můžu říct, že to za to stálo. Protože na té trati jsou mosty, viadukty, všechno. Je tam dokonce i Freiberg a Freital, myslím. Což jsou fantastické města. No a taky jeden z hlavních důvodů, proč jsem si tu trať kupoval, byla ta dieselová jednotka. Pokud se nepletu, tak má značení Diebauchreihe 612. A tady jsem nedal přednost, já vím. A hlavní věc na té jednotce je, že má naklápění podvozků, což jí umožňuje v nějakých úsecích jet vyšší rychlostí, než je maximální povolená rychlost. Já vím, že to zní divně, jo, ale je to tak. A s tím budu možná trošku víc bojovat v tom videu. Bude to možná menší problém, ale já si myslím, že já se s tím poradím. Už to umím, myslím, nazpaměť, takže bych vám mohl říct ty rychlosti, proč ne. Myslím, že 60 ještě se musí jet 60, 70 se může 80, 80 90, 90 100, 100 110, 110, myslím, tak to se může jet 130 a 120 se může jet 140, pokud se nepletu. Vlastně to umožňuje to naklápění té soupravy, což je jako nádherný, to můžu říct jako na rovinu. To se jako fakt povedlo a ta trať celá se celkově jako hodně povedla.
No a samozřejmě brzo, když vyjde ta švýcarská trať v TSV 2, tak to si taky bohužel musím koupit. Nebo takhle, asi bych nemusel, ale jelikož tam bude ETCS, tak to bude možná trošku bolet peněženku, ale to nevadí. No a my si musíme počkat, až tady pánové se uráčejí odjet. Zajímavý. Tak, výborně. Kamarádi se tady pohli a jejda. Tady nás čeká další zácpa, no to mě... Ne, hele, možná ne. Jeď. Kamo, jasně, zadupni to přede mnou, ty. Ty blbče. Ježíš, tak tamhle pan pouští paní na přechodu, tak na co čekáš? Ne, ty pitomče. Ach jo. No to snad ne. No, dobrý. Každopádně ještě abych se vrátil k té třídílné sérii, toho Train Sim World 2. Tak první díl bude vycházet asi v sobotu za týden. No vlastně dneska je neděle, když to vydávám, tak v sobotu. V sobotu 26. asi. Nevím přesně, myslím, že to bude 26. Další typek, co mi blokuje dveře. Tak, krása. No a teď tady už moje poslední úsek mezi zastávkama, což bude naprostá pohoda. Vytroubím toho důchodce doslova. No a teď si počkáme, jak bude zelená, dojebem na hlavní nádraží. Tak, krása. Mimochodem, a když jsem mluvil o těch nových videích, tak asi, ježiš, jsem vůl. Tak asi vám už můžu říct, že brzo vyjde video z Traincraftu, ale ne takhle nějaký video. V tom videu vám budu ukazovat skiny, jakože český skiny na různý vozy. No a to video by mělo být ve středu, pokud se nepletu. Takže tím líp pro vás asi hádám. Aspoň budete vědět, co všecko se dá stáhnout do té hry. Samozřejmě ten člověk může vydat něco novýho každou chvilku, takže možná to nebude úplně aktuální. To video jsem natáčel asi 10 minut dozadu, takže možná tam bude něco, co tam... teda možná tam nebude něco, co už je, ale tak to se když tak opravím v komentářích. No a já si myslím, že to bude zajímavý video. Můžu napovědět, že tam bude třeba Pershing, nebo patrový vozy, který už jste mohli vidět na mém náhleďáku, a toto nevím, proč jsem udělal. Každopádně já si myslím, že i ty vozy, které jste viděli na mém náhleďáku, by vás mohly zajímat. No a samozřejmě tam bude Bastard, že jo, a tak dál. Věc, která by vás mohla taky zajímat, je, že tam bude Uhelka, což je jako fakt extrémně pěkný a podle mě povedený skin. Pak tam bude Plecháč. Co ještě? Mikado. Tady tam napsaný všecko, jo, mimochodem. Sergej. Bobinka. No a to je asi všecko. Pak ještě samozřejmě československý patrový vozy. A ještě takhle na konci videa, když toto už sleduje ten nejvěrnější divák jenom, protože to není Traincraft, je to v podstatě o ničem video, ale jenom ten nejvěrnější divák se podívá do konce. Tak takhle na konci videa vám můžu říct, že chystám takovej, řekněme, větší projekt. To video bude sice dlouhý 3 nebo 4 minuty, ale bude to ve spojení s Traincraftem. A jako to video zabere strašně moc práce, hlavně kvůli screenům, který v tom videu musí být. A můžu vám říct, že na tom videu makám už měsíc, respektive na screenech, prostě jenom tak sbírám screeny. No a jako teda nemám ani minutu toho videa. Takže tím si můžete domyslet, jak náročný to bude. Ale mám takový pocit, že toto video až vyjde, což mimochodem podle mě
i zahraniční divák se na to video může podívat, protože to bude jenom s hudbou vlastně. Takže mám také pocit, že až toto video vyjde, tak by mohlo být jako docela dost úspěšný. Tím nechci nějak jako se vychloubat nebo tak, ale to už si vám řekl moc, nechci vám všecko vyspojovat. Každopádně doufám, že se vám toto video líbilo. Jestli jste toto video dokoukali až do konce, jako celý, tak napište mi do komentářů, já nevím, něco, třeba ESO, napište mi do komentářů ESO. No a když mi napíšete do komentářů ESO, tak já uvidím, že jste fakt jako dobrý fanoušek. No nic, mějte se krásně, skládejte básně a snad vám toto video aspoň v něčem pomohlo, nebo něco řeklo. Čau čau. Hej ty, jestli u nás ještě nemáš daný odběr.